Co, Martine, ty a experimenty na zvířatech? To experimenty na zvířatech občas nějaký dělám, no. Proč to řešíme? Aha, a budeš dělat třeba něco takového, že co já vím, kočka bude těhotná, ty vezmeš koťátko a budeš sledovat, jak se s tím popasuje? Ne. Zdravím lidi, já jsem Marťa Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou stěny, protože mají unikátní skvělou schopnost, a to držet delší dobu teplotu. Oh, to si věděl, že když vyvětráš, otevřeš okna, že jo, tak sice vyměníš ten vzduch, ano, ale stěny stále budou mít docela velkou jako teplnou kapacitu, takže se ti ohřeje celá místnost rychleji potom. No výborné, pokládám, že záleží na materiálu, ale pořád děkujeme stěnám za to, že tu teplnou kapacitu mají. Stěny jsou skvělé, jako drží tady mě před jako vražedným stropem, předpokládám, který by mě zabil. Buďme jim vděční. Ano, jsme moc vděční. A dneska řešíme? Dneska, Martine, řešíme, chtěl jsem říct multilevelovou vědeckou etiku, ale to nezní tak, jak bych chtěl. Takže podíváme se zase na nějaký skandál. Já jsem pochopil, že lidi mají rádi skandály. Aha. Že mají rádi prostě, když je nějaký pořádný drama. Mm-hmm. A řekl jsem si, tak se podíváme na drama ve vědeckém světě. Všichni nikon žijou, všichni tím úplně žijou. To znamená, že já předpokládám, že diváci taky, tak to předpokládám, že to je v blesky na tu vězku, na titulní straně, prostě na všech, TNCZ potom nezavře hubu, jo, se klasika. Jo, a jde samozřejmě za to, o tu studii na těch opičkách. Přesně, ano. Že jo, ano, Triggers for Mother's Love, já jsem to viděl v hlavních zprávách, v hlavním vysílacím čase, prostě debaty s prezidentama potenciálníma šly stranou. Mě teďka dostal jeden komentující, že to bylo úplně super, že jo, řeším politiku takto a on psal, že jo, že 380 miliard, jakože je schodek rozpočtu a média o tom mlčí. Tak kde jsem to dozvěděl? Říká, první věc, kde jsem to dozvěděl, a druhá věc, se tak otevřel Google, že jo, zprávy se tam hodil, napsal jsem 380 miliard, to je nic dalšího. Spam, všude, absolutně všude. Jsi říkal, jak o tom mlčej, sakra. No, je to hrozný s těma médiama, veď, ty s tím, jak mlčej o věcech. No a podobný to je tady jako se nemlčí. Tady to je zajímavá věc, ale prosím tě, etika a zvířata, ale má to fakt několik zajímavých vrstev. První vrstva, začneme samozřejmě nahoře, pobouření. Vyšla studie Triggers for Mother Love, která vyšla teda v prestižním žurnálu PNAS, Proceedings of National Academy of Sciences, která v podstatě zkoumala jednoduchou věc. Máš makaka, já jsem zapomněl okamžitě druh toho opa. Máš makaka, vezmeš mu, ona porodí, vezmeš babátko a následně zkoumáš, jak se s tím popasuje. S tím, že mu dáš jako náhradu třeba plyšovou hračku nebo nějakou jiný typ hračky a zjišťuješ, co funguje a co nefunguje. Zjistíš, že fungují hračky plyšové nebo měkké a že potenciál je nejenom u opiček, když je nějakým způsobem zkoumáš v laboratorním prostředí nebo i někde jinde, tak když prostě truchlej, protože víme, že opičky truchlej například po ztrátě svého příbuzného, případně dítěte, takže vlastně jim mnohdy vyrobí náhradu nějaká plyšová záležitost. Jo. S tím, že teda tady ta studie prošla etickou komisí, prošla vším, byla publikovaná, prošla recenzním řízením. Následně ovšem se dostala na sociální sítě. Mm-hmm. A když se věda dostane na sociální sítě, ideálně přes něco, kde můžeš složitě komunikovat ten problém, víš, třeba Twitter nebo tak něco, jo. Tak to krásně vybudilo emoce a vlastně to způsobilo odpor veřejnosti, odpor PETy, lidi za ochranu, fair zacházení se zvířaty, ethical treatment of animals, a v podstatě vznikl dopis tady těm editorům toho PNASu, je relativně krátký, tady v podstatě podepsala pak řada, tužím, 150 věců, a v podstatě říká tohle, že hele, nechápeme, jak v dnešní době a s dnešníma poznatkama, za A, tady to prošlo etickou komisí, tady ten výzkum, za B, co reálně přináší novýho, protože my jako většinu tady těch věcí o chování těch opiček víme, za B víme, jak to udělat jinak, abychom dospěli k těm závěrům, a za C, oni v podstatě jako vycházejí z většiny ze staré literatury, jo? To znamená, že tam není žádný pořádný update a jako poprosili bychom, kdybyste tady to stáhli a zvážili svoje kroky dál. No a teďkon, máš teda pobouření dvojího typu. Máš pobouření vědců a pak máš samozřejmě pobouření aktivistů a veřejnosti. No, co myslíš? Mimochodem, jako v první řadě pobouření aktivistů, co to je jejich práce zase na druhou stranu. Jo. No, jakože mnohdy můžeme nesouhlasit s těma pozicema, ale to je to, co oni dělají, že jo? To je jako jejich práce být pobouřený, takže... Takže, no a teďko je problém v tom, že už máme teda dva úrovně argumentů, protože pobouření vědců nestojí na stejné rovině jako pobouření lidí z PETy, protože PETA v podstatě jednoduše říká, nechceme žádný testování na zvířata. No, to je v podstatě... A většina vědců říká, hele,
jako všeho s mírou, za A, za B, jako řada extrémně důležitých produktů, který používáme v lékařství a ve vědě, stojí na experimentech na zvířatech. To znamená, že jako vyloženě to má obrovský výhody nejenom pro člověka, ale zároveň z toho je i veterinární medicína. Mm-hmm. Takže i pro mazlíčky, pro chov, pro zvířata na chovu. Pro naše otroky. Jo, přesně tak, pro otroky a tak dále. No s tím, že samozřejmě tam jsou ty tři R. Tam to znamená, že chceš redukovat, chceš prostě... Reduce, reuse a respawn, ne, počkat. Ne, bylo to právě tak, že ty chceš, ano, sice... Recycle, už vím. Recycle, tak. Reduce, reuse, no, my jsme na to měli vyložit samostatnou epizodu, ale jde vyloženě o to, že ty chceš prostě redukovat a optimalizovat a zefektivňovat testy na zvířatech, jo. Aby si používal tam, případně, aby si použil něco jiného, pokud můžeš a pokud už musíš použít, abys to dělal fair, abys to dělal eticky správně s co nejmenším počtem těch zvířat, jo. Takže to je ten způsob, jak je zastávají ty věci, s tím, že už existuje řada nástrojů, jak to dneska dělat bez těch zvířat. Takže... Jo, což mimochodem, já to si pamatuju samozřejmě, jaký věci jsme se učili psychologii. Aha. A jeden experiment, který je velice slavný právě ohledně opiček, aha, tak byl ohledně formování vazeb, jako opička na matinku. Tak si pamatuju ten výzkum, můžeš klidně najít docela jednoduše fotky. Tady z tohohle, já si nepamatuju toho psychologa samozřejmě, aha, ale šlo já o to, že vlastně... Myslíš, to bylo v 60. Tyjo, dřív mám pocit. Jo. Oni testovali, možná dřív, no, nejsem si úplně jistý, aha, ale oni testovali, že jo, jakým způsobem teda dochází tomu formování vztahu, aha, tím, že vzali, právě vytvořili opičku, která byla, jedna byla drátěná, byla prakticky jenom drátěná a to, a ta poskytovala jídlo, to znamená, že tam bylo nějaký cecek, co prostě dává tam mlíko vlastně té opičce, a druhá opička byla plyšová a ta neposkytovala vůbec nic teda. Jo. A bylo zjištěné, že ta opička skutečně, že jí záleží víc na tom komfortu, aha, jo, a že když prostě vyděsili tu opičku, což mimochodem mají, právě jsou záběry, že jo, z tohohle toho, jo, takže to je takový, jakože vlastně oni vždycky vyděsili tu opičku a kam vlastně běží, že jo, jestli aha, běží za tím poskytovatelem toho jídla nebo poskytovatelem komfortu, což překvapivě poskytoval toho komfortu. Ovšem, co bylo ještě horší, ten výzkum, co si pamatuju, tak bylo to, že potom zkoušeli, že vzali tuhletu chlupatou opičku, právě na kterou to bylo naučený, a dali tam prostě nějaký kompresorek, ten kompresor, a ten foukal na tu, když se teda objala ta malenká opička, když objala tuhle tu plyšovou maminku, tak ten kompresor jako vodní začal foukat. Jo. Jako v podstatě odbyčej, jako kdyby se snažila fouknout to. A jakože jestli prostě se stále bude držet, a co bylo právě a to nejhorší bylo, že vlastně ta opička se držela o to silněji, čím víc na ní foukali, jakože že ten komfort toho, že tam má něco k čemu jako to, tak i když je tam odpor, i když je tam odpor od té věci, co poskytuje ten komfort, jo, jakože asociovaný, tak stejně je tam prostě ta vazba je silnější, jo. Když to už v podstatě jako do nějaký míry dál bylo hozený ohledně právě rodičů a případně nějakého týrání a tak, kdy vlastně jakmile je vytvořena jednou ta vazba, tak je strašně těžký přerušit, i když ten rodič se chová absolutně příšerně, jo, jakože v tomhletom případě a tak. No každopádně tenhle ten výzkum právě v podstatě je braný jako zase něco, kde jsme sebrali docela dost dat, docela dost informací, ale zpětně je koukaný jako eticky jako velice, velice problematický. A jenom když o to tak jako jenom právě mluvíme tady z tohohle hlediska, tak když přesně my, když jsme se to učili v psychologii před těmi 14 lety, nebo kdy to bylo, tak v podstatě tohle to bylo viděné jako za čáru, a jako zase důležitý data a tak dále, ale jakože v žádném případě už takovýhle výzkumy by nebyly. A když teďka to co říká, že byl takovýhle výzkum, no nedivím se, že tam podepíše 150 pravděpodobně psychologů, jakože bude, to budou... Byli to lidi, odborníci i na lidoopy a biologové taky, no, a tak. No, jasně, takže... Ale jo, kombinace, no. Lidi, kteří dělají různý tyhle ty věci, tak se asi jako nedivím, už jenom kvůli tomu, že prostě většina lidí, který se bude učit tyhle ty věci, to je už jako ze základu výcviku, tak už bude být asociovaný, že tyhle ty experimenty vlastně nejsou moc jako považovaný za dobrý, jo. Jo, já mám pocit, že mě to zní jako ten Harry Harlow, na kterýho tady navazovalo. To mi zní jako, že to, protože ten byl tady dávaný jako byl velký příklad, že ona vlastně ho tam i citovala v té práci, když to publikovala ta vědkyně. No a takže to bychom mohli nechat tady, jo. A já jsem si říkal, OK, tak se podíváme, oni totiž mají statement jako univerzita, protože to byl Harvard Medical School, takže jako zajímavý. Big Dick škola, jak se říká, samozřejmě podpadají kruzích. A
podstatě tam jako je několik věcí. Jo. Ten jejich statement za A v podstatě reaguje primárně na to pobouření té pety a na ty jako spíš občanskou nevoli. Jo. A za B pak do jisté míry jako z velké části hájí výzkum té odbornice. Protože ona to není jako odbornice nějaká malá. On je to člověk, který se 40 let věnuje právě výzkumu opic a jejich neurologie, řekněme, a psychologie vzájemný a tak dále. S tím, že tady těm konkrétním opičkám a tom mateřství se věnuje od roku 2014, takže nějakých 8 let teda. Takže tam ta odbornost není zas tak hluboká, ale přece jenom docela je. A hlavně, což vede k tomu, že ona má řadu, její výzkum vedl k řadě jako zajímavých klinickým testům léčeb Alzheimerovy choroby, různých typů glioblastomu dokonce. To znamená, že ona má jako docela jako vlivný výzkum v řadě různých věcí, včetně nějaký psychologie, která je pak aplikovaná i na, nejenom na opičky, ale i na částečně na člověka, jako když byly nějaký zajímavý objevy, co se toho týká. Je tam toho docela hodně, dokonce i ohledně očí dělá experimenty, ohledně vizuálního zpracování okolí. Takže má docela za sebou jako velký body of research, a že se za ní jako postavili. Myslím, že tam mám skoro pocit, že oni trošku myslí tu kritiku, že to, že ona splnila všechny věci ohledně etických komisí a zákonů, neměla by ta otázka být, jak je to možný. Jak je možný, že, jako, že v těch zákonech bylo možný povolit dneska takovýhle experiment. Jo. Ale má to ještě jednu layer a ten odhaluje její vlastní statement na tady to. A ona tam dodává hromadu detailů, který se uváděli tomu výzkumu. A jde o to, že v podstatě on ten výzkum nebyl úplně primární. Tam šlo o to, že oni původně chtěli zkoumat nějakou neurologii a psychologii vlastně těch malých opičátek. A v rámci toho, což je hodně zajímavý, co se stalo, je, že jeden ten makak jim porodil jako, jak jsem říkal, stillborn. No prostě mrtvý opičátko. A oni se ho snažili nějak utěšit. A vlastně zjistili, že když mu dali tady tu hračku a vlastně najednou pozoruje, hele, on se to, on jako se k tomu fakt chová jako tím způsobem. Co kdybychom zjistili jako různý typy k tomu, k čemu se jako váže a udělali na základě tady toho experimentu. Takže v podstatě ten experiment vznikl na tom, že oni reálně v praxi chtěli zlepšit život makakům, který zlepšují život hromadě jiným jako opice zvířatům při jiných experimentech, který mají velice jako přesný pravidla. Zároveň to byl one of a time experiment, že to v žádném případě nebyla série, že to bylo prostě jedna věc, kterou už nikdy neměli v plánu nějakým způsobem opakovat tady takhle. A zároveň chtěli zlepšit život právě zvířatům a potenciálně i lidem, s tím, že oni v té studii teda zároveň uvádějí, že transfer na člověka, to znamená, že bychom řekli, že i člověk, který prostě přijde nějak o dítě, tak když mu dáš hračku, která je měkká, spíš než jakákoliv jiná, takže to má lepší terapeutický efekt, že to není úplně prokazatelný, že to je problematický, jo, ale říkali, že by to mělo potenciál na tady to, jo. Okay. A v podstatě ona tam rozvádí mnohem víc detailů ohledně toho motivace k tomu výzkumu a zároveň, když dostala kritiku za to, že tam bylo nějaký totiž jako zalepování v pouzovkách očí malým makačátkům, jo, a sledování nějak toho, jak se kognitivně zorientují v tom prostoru, a to bylo zalepování očí, což jako jo, a pak to bylo zase jeden one-off experiment, kdy se používaly věci, které se dávají třeba i malým dětem, když mají nějaký problémy se zpracováním okolí, a zároveň byly pod anestetikama stejně jako když dětskům se tady to dělá v podstatě, takže to bylo takový reverse. Jakože už víme, že tady to se dělá na dětech, který mají nějaký problémy, takže my jsme akorát to sami udělali na stejně bezpečně anestetizovaných jako v opičkách, takže vlastně, aby tím netrpěli. A nejde to takový, OK, dobře, jako, aha, a není to vlastně jejich výzkumný záměr a bylo to bokem a oni dělají řadu super důležitýho výzkumu. A možná by úplně nebylo fajn asi schodit kvůli jednomu, jedný bokem studie celou tu super důležitou práci, co dělá s Šouchrem, fun fact, což je teda zličuje, jo, uznávám, že to je jako emoční, ale ona třeba zkoumala hodně nějaký vliv glioblastomu na šíření jako nádorů v těle právě těch opiček, protože glioblastom jí zabil mámu tuším, nebo co takovýho, takže tam máš takový jako bonus a navíc její léky jsou v klinických testech právě na tohle i pro člověka, ale začne být takový komplikovaný, ne, takže v podstatě je to tam především o tom, že vlastně ona se teda k tomuhle tomu dostala. Jakože ano, dělali jiný výzkum, vyplynuli tam nějaký extra data, který si řekli, hele, to se dá taky publikovat. V podstatě, on ani není tak dlouhý moc ta studie, ono to je v podstatě, jestli se ani nemýlím, to bylo pár, kolik jich tady bylo, to jo. Protože tady je v podstatě ta jedna samá opička nafocená, jo, v té studii, to znamená, že jednou je před, jednou je po. A já teď nevím, jestli to bylo jako řádově jednotky, jestli vůbec těch opic, s tím, že oni mají dokonce i metody na závěr, je to takový malinkatej materiál, když to vezmeme, no. Jasně, takže to spíš jako sloužící pro lidi, kteří se setkají v podobné situaci a jakože potřebují uchlácholit ty zvířata, které no, to... ale takže jako je to takový komplikovaný v tom, že... Ne, tak je. Ne, ale tak tohle je spíš potom ten větší problém. Jo, ten větší problém mi přijde s tím, jak bohužel fungují naše média. Jo, tím stylem, že v podstatě
ty se dozvíš ten základ, jo, to pobouření, a já si myslím, že to pobouření samo o sobě není špatná věc. Jo, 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 není. Jako, že, je to kontrola určitá další, že jo, vědeckého procesu. Jo, a samozřejmě nemůžeme po lidech chtít obecně i stejným způsobem bych jako, že reagoval asi já, že jo, no, což jako můžeme říct, že jsem jako reagoval tak, jo, že jo, takže si to přesně krásně navlíkl, tu příběh tak, aby to vlastně vyvolalo tu reakci, což je samozřejmě správně. A myslím si, že to není špatný, protože jako každý bude mít v té absenci těch informací prostě nějakou emočnější závěr, i třeba právě, který je vedený tím, čím, co já jsem byl učený ve škole, že jo. Ale tak tady je potom ovšem to, že pokud to zároveň dokázalo nám poskytnout větší množství kontextu, větší množství informací a teda to, abychom viděli to jako velký obraz toho, co se skutečně děje, tak mi to přijde jako vlastně pozitivní věc. Jako. Jako takhle, jako já jsem to bral tak, že já si z toho odnáším mnohem víc pozitivna, než jako, jak to říct, než kdybych jako četl třeba jenom ten krátký popisek toho pobouření, ale to je právě jako otázka, no, jako, co vlastně z toho je ta správná dávka a úhel a výběr informací, který bude jako přínosný, protože ano, dá se říct, že pravděpodobně, a jelikož ty věci to docela dobře shrnujou v tom dopise, že jakože drtivá většina těch věcí byla tak nějak známa. I ohledně toho, jsou terapeutický zvířata, které se dělají už dávno pro lidi, že jo, takový ty měkoučký tuleni nějaký, který už jsou 10 let starý, možná víc, který se dělají třeba pro starší lidi, pro lidi s PTSD a s podobnýma věcma. Takže jako to jako víme, že tady to principiálně funguje a reálně to možná nepřineslo za stolik. Spíš je vlastně má to přínos třeba pro utěšování jako tady těch zvířat v laboratorních podmínkách. Jo. Jo, a teďkon samozřejmě je to furt dobrá otázka na to zhodnotit, hele, jsou ty etické standardy fakt dobrý? I u takhle velké instituce, jo. Jako pojďme se na to podívat, samozřejmě my do toho nemáme o co kecat, my spíš kecáme o tom dopadu, že jo, a o tom, jak je to komunikovaný a tak dál. Ale jako je to vlastně na jednu stranu fajn, na druhou stranu to krásně ukazuje, že občas je obtížný najít tu hranici pobouření správnou. Jo, ale to je právě to, že jo, že bohužel, to je prostě skutečnost je taková, že pokud jako neplánuješ udělat vyloženě to, že chceš aktivně cenzurovat lidi za to, že chtějí vyjádřit svůj názor, ač ten jejich názor je v tu chvíli na základě velice malého množství dat, jo, tak prostě máš problém, že jo? Jo, protože z toho důvodu, že jo, i ty naše třeba standardy pro šíření dezinformací nejsou o tom, že chceš prostě srážet každého člověka, který si dá post na Facebook, který je totální krávovina, ty vyloženě chceš nějakým způsobem, aspoň kontrola taky možná není to slovo, ale prostě když někdo opakovaně na to, že je absolutně upozorňovaný, šíří něco, co vidí tisíce, statisíce lidí, kdy vlastně vyloženě můžeš xkrát prokázat, že tohle to není pravda, že už by měl vědět, že to není pravda, tak prostě to už je ta úroveň, že jo. Ale prostě neobvinujeme ty lidi, kteří prostě emočně zareagují na něco nebo prostě vyjádří svůj názor o věci, kterou neví, protože to bychom fakt všichni mohli jednou zabanovat, protože tak reagujeme všichni sebe navzájem, přesně jako to je prostě. No, takže spíš je tak nějak o to, že tady v tom případě koukám, myslím, že jich bylo tady koukám 7, jsem našel číslo, takže do 10, myslím, že bylo to ultimátní. Tady není z nějakého důvodu snadno nalezitelný celkový počet a musel jsem tady to nějak prolejzat, ale v metodách to třeba nebylo, což je teda velká výtka. Takže jako je to přesně o tom, že pokud není nutný, jo, i třeba u 7 makaků, teda když víme, že to bude mít jako negativní emocionální dopad, emoční dopad na tu matku i na to na to mláďátko, tak jako bychom to asi už v dnešní době dělat neměli, no. Jakože pokud jsme to pozorovali a fungovalo to, tak ano, můžeme udělat ten experiment navíc o pičkách, ale musíme? Nevíme to už náhodou, což zase řeší tu problematiku toho, že mnohdy lidi třeba neprozkoumají nějakou novou literaturu a následně zbytečně dělají studie, které už nemusí dělat. Jo, takže... jo, pak je i otázka, jo, jako do jaký míry si to přesně mohou udělat, takže tu studii hold natáhneš o, já nevím, 5 let a bude to tak, že prostě počítáš s tím, že nějaký ty makakové asi porodí nějaký to jako dítě, co umře, takže nemusíš se obtěžovat, aby si vůbec vytvářel tu situaci, když víš, že když to fakt natáhneš na 5 let, tak prostě dostaneš ty data tak či tak, že jo. Jo, takže jako, že v tu chvíli vlastně není, to je to samé jako, že jo, když dělal ten stupidní experiment, že jo, kterým se vážil ty pacienti, jak přicházejí o duši, že jo. Jo. Jakože je dali na ty váhy. Což je, samozřejmě video o tom máme, ale to je to hovadina. Tak to nebylo tak, že prostě zabíjel ty pacienty, aby dostal ty data. On věděl, že někdo umře, takže stačí jenom počkat, že jo. Jo, přesně. Jo, no, takže no. A to je ten důvod, proč to řešíme, no. Co tady, ne, radši ne, pane, co rozdíl. Takže etika je zajímavá, složitá a samozřejmě její komunikace je ještě složitější. To je šok. Přesně tak.
Ale lidé, kteří vůbec neberou ohledy na nějakýma takovýma blbostma jako etika, tak jsou ilumináti. Ty nás mají jako celou zemi experiment. Tak jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Ano, a těmi jsou Hippopotomenstro, sesquipedaliofobický slovník, Corvus Corvidae SK, jsem Litofakta vidět s šími, kreten osobní vlka na chrastí na 328-3601, Varančický Sopes, Pavel Šimira, kanál byl smazán, pan Gervant Manet, Siloton, Jiřík Prochyny, Drení, Gortyrač, Michal Pekar, Věda Křičková, Lukáš, Arčin, John, 605, Max Valley, Demoni, TTG, Galganmu, Anime kanál, Blue Lizard, Overload, Petr Hala, Martin Kořenář, Jakub Belin, Radvanský, Michal Wolf, Pizbab, Jafon Klinka, Rosnos, Eliša Přemyslovna a podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau, zdar.